Dobrý den, dneska si ukážeme dva cviky, dvě protažení v oblasti hýždových svalů. Spousta z vás přichází do ambulancí s tím, že máte problémy v oblasti zadní strany kyčle nebo hýždě, kdy vám vadí dlouhodobé sezení a ty bolesti přichází z té hýždě směrem do zadní strany stehna, kdy příčinou těchto bolestí může být spousta věcí. Jednak je to nazváno třeba piriformis syndrom, hluboký gluteální syndrom, proximální hamstringový syndrom, ischiofemorální impingement a podobné věci. Samozřejmě se to od sebe nějakým způsobem odlišuje. Pro vás je důležité to, že vás bolí zadek, když sedíte. A jak říká jeden můj známý, jaká se dá udělat z bolesti zadku velká věda. Tak pojďme si protáhnout oblast gluteálních svalů, oblast krátkých rotátorů pánve za pomoci válce. A potom ještě jeden cvik na židličce. Takže pokud máte nějaký válec, je jedno úplně jaký. Buď to tyhle cty, ty jsou takové levnější, tyhle cty třeba z Kiku za 200, tyhle cty je samozřejmě nějaký značkový za trošku vyšší cenu. Tu službu pro domácí cvičení vám oba dva udělají v podstatě stejnou. Tenhle sten je míně jedovatej, tenhle sten je jedovatej trošičku víc. Jinak ten piriformis nebo ty gluteální svaly se dají uvolňovat i pomocí tenisáku, ale to bylo obsahem jiného videa. Takže pojďme na ten válec. Posadíte se na válec, dáte si nohu přes nohu. Takže já si hodím levou nohu přes pravou do takového pánského sedu, kdy máte kotník levé nohy na pravém koleni. Natočíte se tak, abyste seděli levou hýždí na tom válci. Trošičku se srovnáme, protože to, aby jsme u toho dobře vypadali, u toho cvičení. A pojedeme pomalinku, valíme ten válec směrem vzhůru, vlastně směrem k vrcholu těch pánevních kostí. Mě to tam teda bolí docela dost, mám to pěkně zkrácené. A pomalinku valíme zpátky. Není to takové jakoby šmrdlání, jo? Pohybujeme se v oblasti nejenom svalů, ale fascí. A ta fascie musí mít čas na nějakou reakci. Takže opravdu, čím pomaleji valíte, tím je to v podstatě lepší. Samozřejmě těma rukama, buď to se trošičku nadnášíte, protože to bolí jako pes, anebo zase můžete trošku povolit a hrcnout na ten válec trošičku víc. Takže opravdu tam se můžete nastavit tou hýždí, buď to víc do strany, tam, kde to víc bolí, a jet na ta místa, která máte problematická, anebo propracovat opravdu od té boční části toho hýždového svalu až po křížovou kost, vlastně celou masu toho hýždového svalu. Pomalinku valíme, klidně chvilinku zůstaňte na tom místě, kde vás to bolí. Klidně tady na tom místě, kde vás to bolí, naklápíte tu pánev zprava doleva, tak, abyste opravdu propracovali to místo té bolesti. Cílem není to, abyste si způsobili co největší bolest, ale abyste cítili uvolnění, takže všeho s mírou a všeho s rozumem. Samozřejmě analogicky cvičíme i druhou stranu. Když si pravou nohu přehodíte přes levou, sednete si víc na pravou polovinu zadku a zase jedete od té spodní části toho gluteálního svalu, toho hýždového svalu, směrem vzhůru, směrem k té horní části pánve. Válcování jednou za 2 až 3 dny, určitě ne častěji. Ta fasciální tkáň musí mít čas na regeneraci. Musí mít čas na to se zpamatovat z toho našeho zásahu. Takže to, kdybyste do toho šli každý den, se stane nakonec kontraproduktivním. Pozor na to. Takže propracujeme pravou i levou půlku. A druhý cvik je na židličce. Kdy se posadíme na židličku, pozice, kterou budeme využívat, je vlastně stejná jako na tom válci, takže se sednete do pánského sedu, kdy tady já mám levou patu pod levým kolenem a pravou nohu přes. Pravé koleno táhneme lehce dolů. Vytáhneme se krásně za temenem, srovnáme ramena, spodní žebra táhneme směrem dolů k pánvi. Už v téhle pozici, buď to se do ní vůbec nemusíte dostat, anebo už v této pozici cítíte, že to táhne
přes tu pánev, přes ten zadek. Pokud by to někdo necítil, tak se malinko nakloní hrudníkem směrem vpřed. A tady už určitě ucítíte, že to protažení na tom zadku tam je. Pokud se někdo nedostanete do této pozice, zkuste pozici nějakou mezi pozici. Je otázka, jak to bude cítit. Pokud byste to necítili v téhle pozici, ale už se zase naklopíte tím hrudníkem, tak přece jenom něco v oblasti té pánve ucítíte. Takže zase cvičíme jak na pravou stranu, tak bych doporučila, i když máte problém jenom na jedné straně, radši si to zacvičit na obě dvě strany. Určitě tomu tělu neuškodíte, naopak protáhnete krátké svaly v oblasti pánve, které jsou přetížené tím, že většinou v práci sedíme. Takže dva cviky na uvolnění hýždivých svalů a krátkých rotátorů pánve. A já se budu těšit příště.